Senioři z litoměřického domova na Domském pahorku strávili odpoledne se zdravotně postiženými dětmi z centra Srdíčko. Akce, při které se všichni skvěle pobavili, nese název Opět spolu a v domově se konala již po třetí. Uskutečnili jsme společnou akci Domov pro seniory na Domském pahorku s centrem Srdíčko Litoměřice, kdy se setkají dvě skupiny teda seniorů a dětí ze Srdíčka a všichni předvedou, co umí a užijí si hezké dopoledne. Těch setkání už proběhlo více, takže vzhledem k tomu, že dnes zrovna je 8. března, tak jsme to pojmuli současně s MDŽ a určitě to velmi potěší. Děti ze Srdíčka seniorům zaspívali, zatančili, zarecitovali a předali malý dáreček. Z vystoupení byly dříve narození nadšení a pokud jde o program, zahanbit se rozhodně nenechali. Důkazem toho je tématické vystoupení pěveckého sboru Pahorek, který funguje od loňského roku a který je složen z klientů domova. Dříve narození zpěváci dětem udělali radost písničkami ze známých pohádek. Toto setkání hodnotí seniori a vedení Centra pro postižené děti a mládež Srdíčko jako zatím největší a nejvydařenější. Zájem klientů domova na Domském pahorku byl obrovský, což dokazuje, že o podobné akce s dětmi rozhodně stojí.